Tak jedním z projednávaných bodů dnešní rady a schválených bodů byl transfer převod peněz v rámci odškodnění dalšího majitele ovcí, které mu vlk způsobil, nebo vlci, abych byl přesnější, způsobil škodu. Tentokrát je to mimo tu, já bych říkat, stávající oblast, kde těch škod bylo doposud nejvíc, nebo kde se pohybovaly většinou ty škody. Tentokrát je to Frýdlantsko a konkrétně katastr Jindřichovic pod Smrkem, kde vlci zadávili jednoho dospělého berana, 4 ovce a 32 jehňat. Bylo to ze zavřeného objektu nebo v zavřeném objektu, tak o to je to asi ta škoda, nebo ne, asi, ale určitě větší.